odvezem tě už dnes. Stůl, Phil, já, ty. Ty taky, Phile? Mám tě rád. Na tyhle pařby se nezapomíná. Slibuju ti, že se o tom nikdo nikdy nedozví. Co se stalo jednou? Nemám vyražený zub. Může se stát znovu. Asi jsme si to nějak zatraceně užili. Pařba ve Vegas, Bangkoku a na třetí. Od 2. prosince každou sobotu na Nově.